Je čas na podpásovku, takže Kája se nám tady trošičku orosila, upotila. Ale nebude to tak hrozný, protože tuhle otázku, podpásovku, poslala ségra Kristýna na Instagramu České uličky. Týká se nakupování. Kájo, všichni o tobě vědí, že ráda nakupuješ, miluješ módu. Dokázala by si představit týden bez toho, aniž by si něco objednala na internetu? No, tak my jsme si se Ségou teďka řekli, že to zkusíme měsíc, což je to zatím jeden den, se to držím. A týden asi bych dala, měsíc bude horší a ještě prostě teďka, když toho času po večerech bylo spousta, nebyly otevřený restaurace, takže prostě jsem šla na internet a hledala jsem si, co si koupím nebo co si objednám. Samozřejmě teďka díky krizi jsem hledala jenom ve slevách. A ne, sonda. Takže módu mám ráda, nakupuju hodně, samozřejmě normálně, když je to možný, tak chodím hodně do obchodu, ale teďka tím, že to možný nebylo, tak fakt skoro každý den přijel balíček. A to vlastně zajímá i mě, co nejradši jako nakupuješ, protože já vždycky registruju ty balíčky nebo tašky, ale už se moc do nich nedívám, jako co tam je. Takže co je pro tebe jako nejoblíbenější artikl na internetu nebo v obchoďácích? No, tak asi oblečení a pak to budou asi kabelky. Boty vzhledem jakoby k mý velikosti nohy úplně tolik nenakupuju a nemám ráda podpatky, takže tam jsou to většinou nějaký tenisky nebo prostě pantofle. A žlabutinky nedělej 45, jo? No, já mám 41,5 a navíc ty jsou nepohodlný, takže ty ne. Ale takže asi kabelky, oblečení prostě všeho druhu. Takže já mám radši spíš kalhoty. Dneska jsem vytáhla na tuhle speciální příležitost šaty, ale jinak mám radši kalhoty a takový jako pohodlný styl. A někdy samozřejmě je to takový risk přes ten internet, jako ty velikosti a tak, ale stejně mě to baví a stejně budu objednávat dál.